večer. Dobrý večer, vítám vás u dalšího dílu Instinktu Jaromíra Soukupa. Na dnešní díl jsem se opravdu těšil. Budeme se bavit o věcech, které zajímají každého chlapa. Budeme se bavit o jídle, holkách a zpěvu. No, když mluvím o těchto věcech, tak musím vzpomenout na reklamu. Víte, co je v 9 reklamách z 10? Nějaká dívka, která jí nebo se hrabe v jídle a u toho si zpívá. No, je to asi blbost, ale to víte, reklama. Já mám plné právo mluvit o reklamě, protože v ní pracuji již 25 let. A lidé, kteří v ní pracují, včetně mě, se řídí takovým sloganem. Neříkejte mé mamince, že pracuji v reklamě. Ona si myslí, že mám pořádnou práci, že hraju jako pianista v bordelu. Reklamní branže je takový zvláštní obor. Pracují v ní zvláštní lidé. Nejzvláštnější z nich jsou výzkumníci. Ty zkoumají, co my lidé skutečně děláme a jak se chováme. A používají to ty výrobce pracích prášků a tak dále. Díky nim třeba vím, že vy, ženy, strávíte každý den 18 minut líčením. To znamená, že za celý život se líčíte celý jeden rok. A také vím, že strávíte 80 minut každý den v koupelně. Takže za celý svůj život strávíte 4,5 roku v koupelně. Donedávna platilo, že když jste šli s nějakým tím miliardářem nebo milionářem na oběd nebo večeři, tak jste si povídali o tom, jestli půjdete do japonské a čínské a španělské a italské a francouzské restaurace, co tam mají nejlepšího a tak dále. Naštěstí už se tolik to cpaní po večeřích nenosí. Také ty podnikatelé už vypadají trošku lépe než v těch 90. letech. Ale můj první host mi 90. léta trochu připomíná. Mně osobně. My jsme tehdy sídlili v Jaselské ulici v Praze Dejvicích a nedaleko otevřeli takové bistro nebo restauraci. Ale spíše bistro, bylo tam jen pár stolků. A já jsem byl úplně fascinován prostým interiérem, jednoduchými a nekomplikovanými a vynikajícími chutěmi, což bylo v přímém kontrastu s tím, co jsme zažívali na těch podnikatelských večeřích, kde byl sáhodlouhý jídelní lístek a 20 druhů stejků a 60 omáček a všechny hnusné. Tím, kdo to bistro otevřel a kdo mě poprvé ukázal, jak má jídlo ve skutečnosti v restauraci vypadat a jak má chutnat, byl Emanuele Ridy, který přichází se svojí partnerkou Lucí Hunčárovou. Krásné italské melodie vás přivítali. Děkuji za vítání, děkuji. Dobrý večer ještě jednou Lucii Hunčárové a Emanuele Ridymu. Emanuel, všiml jste si, že když se vysloví jméno vaší rodné země nebo zaznějí krásné melodie pocházející z Itálie, všechny české ženy se zasněně usmějí a rozzáří? Mají radost. Ano, je to pravda, nevím, když prostě se najednou mluví o Itálii a všechno okolí, tak prostě asi nosíme radost lidem doma a i venku. Lucie, máte ráda moře a Itálii? Jestli máte ráda Itala, no to se neptám. Dobře. Samozřejmě Itala ráda mám. Teď jsem se trošku zarazila. Já mám ráda Itálii, ale já jsem poznala v 90. letech Itálii vlastně nemoc hezky. My jsme jezdili jakoby na určitá místa, nevím, jestli můžu jmenovat, bylo to Bibione a byl to sever Itálie a tam jezdili skoro všichni Češi a tam to nebylo úplně hezký, takže... A je jenom poznámka, promiňte, že já zkášu do řeči. Já jsem v Bibione byl a všichni o tom mluvili, že to je ošklivé. A já tedy nevím, kde byly ty kempy a tak, ale to město, to je jsou hezký. Krásné lázně. Jo. Ale to město je krásný, jenom... Je to možný, to že je se to zvedlo. Rozdíl. Já když se řekl Bibione Čechovi, tak tomu má takový, jako no, Bibione to je... No, posypky trošku. A když to řeknete Italovi, tak se rozzáří, protože je to krásné místo. No a... Praha 11, no, si říkám. A takže mě vlastně teďkon Manu poprvé vzal opravdu na krásná místa v té Itálii. Manu je z ostrova Elba.
a tam jsou teda nádherný pláže, krásná příroda, takže ta Itálie mě okouzila, zejména to Toskánsko, kde jsme vlastně cestovali. A je to pravda, že žádná česká žena vám nikdy neřekla, že nemá ráda Itálii? Já, no určitě nějaká jo, protože byla zklamána od nějaký Itála, určitě, ale tak, co se týče pak určitě jídlo, moda a chování a jak je krásná ta Itálie, asi spíš ne, no. Hele, a chování, já mám kamaráda z Toskánska, je z města Capanori di Luca, což je krásné místo v Toskánsku. A ten jsem často v 90. letech jezdil a užíval si upřímně řečeno přízně českých žen. A vždycky mě říkal, to je zajímavý. Vaši muži jsou nepříjemní, negalantní a někdy hulváti a přitom vaše ženy tak obdivují galantnost. Máte podobnou zkušenost? On nikdy nezapomněl podržet ženě dveře, nikdy nedovolil, aby si žena sedala, když on sedí. A tyto drobnosti si dával velký pozor. A Češky to tak obdivují. To je spíš otázka tady vedle mě, ale myslím, že jako, nevím, nechci úplně to říct, ale třeba Italové na tohle asi spíš jsou, zkusí se starat jako trošku líp. A víc o tu víc, ženu. Aby se cítila ta žena opravdu dáma. Ale já bych Čechy nepodceňovala. Já si myslím, že... Zlepšuje se to. Manu, máš tady konkurenci už v Čechách. Už je to později. Tak... Kluci se připravili. Ano. A Italky. Tak teď jsme mluvili o italských mužích. Moje zkušenost, a řeknu, já jsem dost často ve Španělsku, trávíme tam celé léto a většinu volných dnů, tak se považuji trošku za domorodce. Španělové mají u nás pověst divočáků, kteří střídají ženy jako ponožky a tak. A ona ta realita je trošku jiná. Tam nejen, že by ta místní společnost nějaké milenky a podobně vůbec nepřijala, ale také dvořice Španělce je dlouhý proces na mnoho měsíců s výsledkem nejistým. A mně taky přijde, že když Španěl vyjede za hranice, že je trochu utržený ze řetězu, protože doma si to prostě nemůže dovolit. Je to stejné, že Italky jsou ostré jako břitva, stejně jako Španělky a Otelové, když vyjedou za hranice, tak začnou řádit, protože doma nemůžou? Já myslím, že je to úplně stejně, no. Říkalo se to, no, ale to bylo vidět, když jsem byl i mladý kluk, tak ty naše místní domorodci, domácí, tak s náma jako rali trošku takhle a pak, když v létě přišel kluk z Milána, z Milána, takže bylo trošku takhle, no, to bylo jakoby pro nás jako zahraniční skoro. Takže asi jo, zařádí Češky, se. Italky. Tak český, Italky... Lucie, já se omlouvám, já nevím ničeho tady, to mě to zajímá. Já jsem v pohodě. Tak... To má, ne, vy tady to máte úplně s námi domácnost, včera to bylo Itálie. Ale hele, já myslím, že... z vás je temperamentnější? Doma. No. To je těžká otázka. My tak spolu soupeříme. Někdy vede Manu a někdy já. Já se nechci dotknout Italu, ale ty Španělové, většinou Španěl je rozumný muž, kteří do chodu domácnosti a o tom, co se tam povídá a děje, příliš nezasahuje a je trochu pasažérem, když to tak řeknu. To je taková ta jižní Itálie, takový stejný styl asi ze španělsky. No. Tak to ne, no. Tak... A ta střední Itálie, nebo je jaká vlastně? To je ta, co máš doma, ne? Já zapomněla. Dobře, pojďme k jídlu. Dobře. Jak jsem řekl v tom úvodním slově, vy jste pro mě byl takový průkopník, to bistro, ta malá restaurace v Dejvicích, toho, jak má jídlo vypadat. Jednoduché, vynikající chutě, čerstvé a tak dále. Když se podíváte na českou gastronomii za těch 20 let, co jste tady, kam ano, se to posunulo? Hodně dál. Samozřejmě i díky mého kolega, a víc kolegy, co jsou v televize, tak slepšovalo se hodně. Lidi, poptávka na jídlo, už chtějí, říkajme, jako utracit trošku víc, že nezajímá jenom už na cenu. A víte, co by mě zajímalo? Jaké velké kompromisy jste musel dělat? Protože jste restauratér.
Když máte svoje vysněné jídlo tak, jak by mělo vypadat podle vaší představy a to, co musíte dělat v restauraci, jinými slovy, aby to lidé kupovali, je to velký rozdíl v Česku? Je to, no, ale musíte se vybrat jako politice nějakou stranu a jít pořád, na co to věříte. To sami jsem udělal já na začátek a můžu vám říct, ještě se pamatuju, tak Kose ode mě byla jako velká konkurence, co rála na Itálie, ale nebyli Itálové. A povedlo se, že museli udělat rekonstrukce a najednou začali chodit víc lidí ke mně na jídlo. Tak mi se stalo víc krát, že mi urážili a řekli, Itálie, pojď sem, ty Itálie si viděl maximálně na mapě, protože jsem uvařil těstoviny, jak měly být a oni byli zvyklí na těch jiných. Co neměli být tak. Já to mám takovou s čínskou kuchyní. Mně přijde čínská kuchyně lepší tady než v Číně. Teda. No, to je malinko čínská česká, no, už je to. Ale já dám takový příklad. Jo. V televizi já bych samozřejmě rád dělal umělecky hodnotné věci, které každý ocení, ale prostě masa diváků je neocení, tak musím dělat to, co lidé chtějí. No, já neříkám, že je to špatné, ale je to třeba trošku horší nebo méně umělecky cené, než bych si představoval. Kompromis. Tak se ptám na ten rozdíl, jestli je to v tom restauratérství stejné, být food kritikem a restauratérem, jestli je to velký rozdíl, jestli tam je velký kompromis, co musíte udělat. Jsou lidi, kteří dělají kompromis a jsou lidi, kteří prostě chtějí ukázat, jak to má být a pokračují podle jeho stylu a jak by to mělo být, no. Ale pak záleží, co chcete udělat, no. Jestli chcete udělat restaurace pro stovky lidí, tak uděláte kompromis a do konce měsíce třeba budete spokojnější. Ale záleží na... Maximálně kompromis udělám občas domů, no. No, to moc ne. Trošku, trošku. Ty se držíš toho jít tou svojí vlastně zajetou cestou a i když to někomu třeba někdy nevyhovuje, tak prostě jedeš si tak svoje... Tak jsou jiný restaurace, svoji... ano. Tak jsou jiný restaurace. Tak jsou jiný restaurace. U každého někdy přeskočila jiskra. Mě to, přiznám se, nechci se na to ptát, ani mě to moc nezajímá. U každého z nás někdy přeskočila jiskra. U někoho v taneční soutěži, u někoho v baru, u někoho někde jinde, teď mě nenapadá kde. Ale to je dobře. Ale tanec, to mě zajímá. Tancujete stále, Lucie se neptám, protože je profesionální tanečnice a budu od ní očekávat zasvěcené komentáře. Tancujete stále? Každý ráno u srdcadla. Tancujete? No, tak čichrá si vlasy a tomu ano, říká, že tancuje. Už pak jedu. Ne, řekněme, že občas jo, kdy jsou nějaký akce nás. No ne, pro mě, já jsem taneční laik, ale pro mě je tanec tak určitý asi životní styl mi přijde. Vysvětlím. Když chci tancovat, tak to má hezky vypadat. Většinou ale když ano. Mám 130 kilo a funím u toho, tak to hezky nevypadá. Ne. Takže musím ze sebou něco dělat, musím podle toho jíst nebo sportovat, abych tedy vypadal slušně. Když chci tancovat, tak je to fyzicky docela náročné, takže se musím udržovat v kondici, předpokládám. Takže neponocuji do 4 do rána, nekouřím 50 cigaret a tak. Chytlo vás tohle? Mně tak přijde, když člověk začne intenzivně tancovat, že to prostě znamená, že musí žít zdravě. A starat se o sebe. To plus minus jsem se staral i dřív. Tohle mezi vámi? Jo, ale řekněme tancovaný. Možná jsem laik, já jsem... Ne. Jako... Tam vlastně asi ten zásadní... já nejsem tázána, já pořád mluvím, ale já mu pomáhám, jo? Můžu vteřinku? Pro boha, tohle není politická diskuze, když se on člověk na něco zeptá, řekne, a teď odpovste vy, a vy, pane předsedo, a vy, pane předsedo. To... Tady jsme na přátelské debatě, předpokládal jsem jen samozřejmě, že se budeme tak doplňovat, ano, střídat a nemusíme se vyzývat a říkat se slovo. Tak prosím. No, já jsem jenom vlastně chtěla říct, že ta soutěž... je intenzivní, velmi. Takže vy s tím člověkem opravdu trávíte 7-8 hodin denně a tam
když ten člověk vám je aspoň trošičku sympatický, co se většinou stává, tak tam může přeskočit jiskra. Nebývá to úplně... Otázka byla jiná, ale nevádí, pokračuj. Ale to, ne, já jsem se k tomu vrátila, co nás vlastně spojilo. Já si myslím, že Manu teda zhubl, ale že to nebyl ten důvod, kdy přeskočila jiskra, že tam je ten důvod, kdy ty dva vlastně spolu tráví většinu času. Aspoň po dobu těch 3-4 měsíců. A nám se to teda stalo. No, ale byla to dřína. A ten tanec, tak. Ten tanec jednoduchý. To bylo hodně intenzivní a do dneška mě bolí trošku ty kyčle. Zničila mě totálně. Mám trošku. Na to, že jsem byl docela zvyklý sportovat a běhat a dále. Ale to tanec, je to prostě úplně něco jiného. No. Je to specifický. Myslíte, že jako, když jsem přišel tam na ty parkety, říkám, je, to nebude nic. No a pak, když jsem viděl, kolik poc jsem tam nechal a kýla, což bohužel už mám zpět, to mi vadí, ale nějak teď asi sundám i něco. Nechceš chodit trénovat, proto tloustneš. No mně to totiž přijde hrozně těžký. Abych mohl dobře tancovat, tak musím splnit spousty podmínek, vypadat, mít kondici a tak dále. Mně to přijde prostě hrozně těžký, tak proto se na to ptám, jestli to není jenom trochu výmluva, že už netancuju, protože mě něco bolí a tak, ale spíše si to není, protože už nechci no, se tak 50, udržovat, nechci 50, 50, voltovat. Ne, nechci no. Si udržovat, to ne, protože pak, když poznáme, že ty kaloty, jak, nebo zapnout. Ten pásek už jako není na jeho místě, to už začnou být jako naštvány dost. No. Dobře, tak nechme tance. O mě je známo, že rád vařím. Já u toho relaxuju. Já rád dělám komplikovanější jídla, protože to tak díl trvá, musím se na to připravit a je to takový rituál. Já jsem si něco z domova přinesl. Já jsem si přinesl knížky, podle kterých vařím. Jsou to všechny tři knihy s Italem v kuchyni. Vidíte, jak jsou umaštěné od oleje a jsou tady záložky. A tak, to jsem chtěl říct. Ale pak jsem si ještě přinesl další dvě knihy, podle kterých taky vařím, ano. Což je Zdeněk Polreich. Vidíte, jsou tam taky záložky a je to umaštěné. Vy a Zdeněk Polreich. Jak to je? Uznáváte se? Jasně. Soupeříte? Znáte se? Mě by to zajímalo. Jste kuchařské hvězdy. Tak asi soupeříme určitě ne. My se známe už díl, ještě než jsme díky televize, jako by jsme byli víc známi. On je opravdu profesionální kuchař, který si zažil ještě za ranice a dále. Já jsem spíš takový, jak se říká, samouk, který cizí... Samouk s talentem. Ano, talent máš ty v tancování, to mám, okay. A který do toho jako pustil se naplno a pak jsem se dostal v televize a dále. Já myslím, že díky i němu tak ta kuchyně tady v Čechách se zlepšovala hodně. A ty lidi prostě koukají a... Hezky. Je to pravda. Takže se uznáváte, takže to jo, není určitě. Profesní nevraživost. Ne, ani nemám jako kvůli televize, že jedno na druhé a nadává na druhý. To on už má jiný soupeři na tohle. To byli moji první hosté, Lucie Hunčárová a Emanuel Rydy. Možná už nebudu mít lepší příležitost to říci, tak využiju tuto chvilku. Já vám něco povím o novinářích a mám na to plné právo, jak jsem říkal, v médiích a reklamě už se pohybuji přes 25 let. Je jediná věc, kterou si můžete být jistí, když vidíte dva novináře. Jestli si myslíte, že se baví o politice nebo kultuře, to znamená o věcech, o kterých píší, tak se mýlíte. Oni se nejčastěji baví o hospodách, sexu nebo kavárnách. To je železné pravidlo.
Druhé nejčastější téma jsou večírky, které začínají už v průběhu redakčních porad anebo těsně po jejich skončení. Nikdy mě napadá, kdy ty lidé píší to, co píší. Pokud v redakci čekáte řád, organizovanost, termíny a tak dále, mýlíte se. Všechno nahrazuje improvizace a takový nedefinovatelný pocit souznění. Každý, kdo zná trochu redakci, ví, že je to takový organizovaný chaos, že je to takový sociální experiment, kdy spoustu lidí různých povah a profesí dáte dohromady, zatřesete s tím a oni z toho vypadnou noviny. Možná už tušíte, kdo je mým dalším hostem. Muž, kterému by měli praští kavárníci platit zlatem za propagaci jejich řemesla. Praští kavárníci je pražská kavárna. Už možná tušíte víc. Muž pevných názorů, ocelového projevu, ale plachého pohledu. Pan Jiří Ovčáček, mluvčí prezidenta republiky. Jirko, uvedl jsem vás jako muže ocelového projevu, pevných názorů a plachého pohledu. Jak vypadá, když se uvolníte? Mně se hlavně líbilo, když jste v tom úvodu zmínil tu novinářskou profesi. Jako kdybych to znal, já jsem totiž dřív toho novináře dělal, takže vím, jak to v redakcích chodí. To se mně moc líbilo a říkal jsem si, že na to jdete pěkně od lesa. A když se Ovčáček uvolní, tak Ovčáček nejradši nic nedělá. A nebo vyrazí někam do přírody, na túru pěší. Já moc nesportuju, teda opravdu nesportuju vůbec. To jsem si přečetl, ale fakt žádný sport, ani dřep, nic. Ne, pokud počítáme ovšem mezi sporty pěší turistiku, a já ji počítám, abych se cítil jako sportovec, tak pěší turistiku ano. Mně napadlo, jestli není největší uvolnění to, že si teda povolíte kravatu, protože já vás neznám jinak než velmi dobře oblečeného, velmi přísného a velmi konzervativního. Ale ta kravata, já nevím, jestli to diváci vidí, jsou na ní ukázat. Ovečky. Ale... Jsou na ní bílé ovečky, ale pozor, je tam jedna černá. A to je tady. Vy jste... Nebudu se ptát, to by bylo laciné. Aby jsme se trošku uvolnili. Já tady s mými hosty někdy hraju takovou hru, které říkám nikdy jsem. Mm-hmm. Je to, dám otázku a zajímá mě odpověď ano, ne. Mm-hmm. Připravil jsem si na vás, teďkon prosím na všechny, pár otázek. A teď se možná zeptám první pana Ridyho a Lucie. Nikdy jsem nemíchal kečup s tatarkou? Ano nebo ne? Jasně, že ne. Ano. Ano. A nestydím se za to. Tohle, ten kečup s tou tatarkou, je to české specifiku nebo to ještě někde? Já jsem viděl v obchodě, že to prodávají už smíchaný. České, polské, pokazí odsáď asi. Jirko, nikdy jsem nemíchal kečup s tatarkou. Pro boha, nikdy. Ale pokud byste se zeptal, jestli jsem to někdy jedl, tak ano. Ale to už je tak 30 let a bylo to v Arbatu na Příkopech, kde prodávali hranolky s touto směsí. Ale to už je dávno, to se nepočítá. A druhé, nikdy jsem. Nikdy jsem neviděl deník Bridget Jones. Já jsem ho viděla. Několikrát. Neviděl. Hrdý Ital. No. Já přiznávám, že viděl. Já taky. Tak. Jste mi sympatický. Mě taky. Teď přitvrdíme. Nikdy jsem se nekoupal nahý. Párkrát ano. Já. Ve vaně. Galantní je tam neodpovídá. Myslím, že ne. Nejen ve vaně. Ne.
A teď ta nejtvrdší otázka. Nikdy jsem neudělal nic, za co by mě mohli zavřít. To nejsem jistý. Nebuď tak upřímnej. Ne, je to ta zamláda, tak musíme dělat nějaký chyby. No, ne velký, ale určitě něco. Já jsem čistá. Nikdy jsem neudělal nic, za co by mě mohli zavřít. Nikdy. Mám čistý trestní rejstřík a já se snažím být ten konzervativní vzorný. Skoro vždycky. Já tedy říkám, že já jsem nikdy neudělal nic nelegálního. Jenom jsem někdy něco viděl a neohlásil jsem to. To jo. To je omrtá. To se nepočítá. Jirko, uznáte někdy svoji chybu? Uznám svoji chybu, dokonce jsem to udělal veřejně. Já s tím nemám problém. A to byla ta slavná aféra s tím letem do Bratislavy. Když jsem mluvil o leteckých dispečerech, a pak jsem se jim veřejně v jednom rozhlasovém studiu a v jednom vysílání omluvil, takže já s tím nemám problém. To byl nějaký pozdní přílet? To byl nějaký pozdní přílet, to je takové oblíbené novinářské téma, ale to jsem se veřejně omluvil, já s tím nemám problém. Prostě když člověk udělá chybu, tak by se omluvit měl, to je slušnost. Jirko, já jsem si všiml, že jestli někdo vyvolává emoce z okolí prezidenta republiky, tak jste to vy. Všímáte si množství těch, dneska se říká hejtrů, já si hodně googlím a koukám se na Facebook, všímáte si množství těch hejtrů a těch, kteří vás nemají rádi na sociálních sítích? Zlatý Facebook, tam je to ještě dobrý, ale když se podíváte na Twitter, to je smršť mnohdy. Včera jsem tam zveřejnil fotografii, jak si upravuju kravatu před návštěvou německého prezidenta. A já myslel, že ten Twitter vybouchne a vybouchne vsteky. Já se vždycky tím hrozně bavím. Já se přiznám, že hrozně rád provokuju. No to je u vás známý. Hele, myslíte si, že když se podíváte na předchozí prezidenty, ať by to byl jakýkoliv z nich, ať by to byl Václav Havel, Václav Klaus, nebo možná ty předtím, kdyby existovaly sociální sítě, ten Facebook, Twitter a podobně, byl by jejich obraz mezi veřejností stejný, nebo si myslíte, že by byl jiný? Nebo horší? Možná by byl jiný. Já si vždycky říkám, jaký by to bylo krásný. Kdybych přišel ráno v 8 do práce, na stole by byla pevná linka, já bych tam měl psací stroj, ten tam mimochodem mám, že jsem si ho nedávno koupil, a v půl páté nebo v půl šesté bych odešel, ale jelikož by byla jenom pevná linka, tak už by se mi nikdo nedovolal. To byly krásné časy. Dneska máte mobil, dovolá se vám každý kdykoliv, v kteroukoliv denní hodinu, noční hodinu, tak to je takový hezký sen, který už se nikdy nesplní. A myslíte si... Poslední dotaz trošku k politice. Mně přijde ta prezidentská volba trochu jako reality show nebo fotbal. Vyvolává to hrozné emoce. Bez těch sociálních sítí by to bylo stejné? Bylo by to stejné. Byli by fanoušci jednoho a fanoušci druhého, kteří by se spolu utkali a vyhraje vždycky jenom jeden tým a ty druzí jsou vždycky zklamaní. A teď o vás se točí, hraje divadelní hra, myslím, že dokonce ne jedna. Už je druhá. Vadí vám to? Já jsem úplně nadšený. Ta první se jmenovala Ovčáček čtveráček, teď je Ovčáček miláček. A musím říct, že jsem z té druhé hry viděl ukázku a strašně se mi to líbilo. Bylo to vtipný, není to zlý. Já nebudu, je to politika, ale já to velmi zkrátím. Je to prostě o tom, že... jistý premiér, který asi brzo skončí, odlétá do Lucemburska, jde po takovém žebříku, který má představovat letadlo. A když odejde, tak na něj vystoupím já, protože tenkrát pan prezident svolával schůzku koaličních lídrů do Liberce, tak se na ně podívám a říkám, marš do Liberce. A já myslím, no, že to je docela vtipné. Takže politická satira, ano. Určitě, ale je to v pořádku. Musí to být opravdu dobrá politická satira. Já mám rád z 90. let českou Soru. A to byla teda pořádně ostrá satira, která si nebrala servítky. Něco jiného je, když jsou to věci, které jsou zprostý, vulgární, urážlivý, to moc nemusím. Jasně. Ale je to tedy tak, že lidé mají právo určitě se prostě vyjádřit, pokud tou politikou žijí, tak je to v podstatě dobře a hold politik... Ale já jim dělám radost, protože já mám plnou kancelář karikatur. Já je sbírám,
karikatury svoje. Mám už jich plnou skříň, už se mi nikam nevejdou, takže už dávám už i napsací stůl a z toho mám vždycky hroznou radost. A možná si někdo myslí, že mi to naštve, mě to nikdy nenaštve. Já mám z toho opravdu upřímnou radost a ještě dělám to, že vždycky takovou karikaturu vyfotím a dám ji právě na Twitter a znovu dochází k těm výbuchům. Křičí na vás někdy prezident? Pan prezident na mě nikdy nekřičí. Já teda se přiznám, že když už teda, a to je výjimečně, maximálně jednou za 10 let se to děje u nás, když se rozčilím, tak křičím. Váš ideální víkend. Máte představu, máte ideální víkend, máte volno, co budete dělat? Ideální víkend. Ideální víkend. A ještě jedna otázka. Ideální večer. Ideální večer? Tak začneme tím ideálním víkendem. Takže první věc je, že schodím montérky, protože tohle to jsou moje montérky, které já musím nosit. Nesnáším ten oblek, ale je to povinnost. Sundat kravatu, vyspat se bez budíku. Klidně se můžu probudit v 8 ráno, ale vyspat se bez budíku a nezvonící mobilní telefon. Jinými slovy, mobilní telefon v šuplíku a mít pohodu. A ideální večer, nějaký pěkný film. Já mám rád staré filmy. A nebo nějakou pěknou hudbu, a nebo rád hrozně moc čtu, to mám teda podobný s panem prezidentem. Teď jsem přes leto přečetl asi 10 knížek, když byl čas, ale to jsou moc vážní knížky, to bych sem netahal. Já jsem na začátku říkal, že praští kavárníci by vám měli platit zlatem za propagaci jejich řemesla. Chodíte rád do kavárny, je nějaká kavárna, kam chodíte rád? Chodím rád do kavárny, mám 2 oblíbené. Jedna je na Újezdě, do které chodím docela pravidelně na snídaně, když mám nějaké setkání, ale setkání s přáteli, nikoli v pracovní. A potom taková klasika, to je kavárna Slávia. Tu navštěvuji minimálně jednou ročně, protože mám takový zvyk už mnoho a mnoho let, že na Vánoce chodím na Louskáčka. Takové hezké vánoční představení do Národního divadla, tak předtím patří k tomu programu návštěva kavárny Slávia. Takže do kaváren chodím rád, občas to ty kavárníky docela šokuje. Ale a když chodíte mezi lidmi, vyvoláváte takovou emoci jako na sociálních sítích? Setkáváte se s nenávistnými výpady, nadávkami a podobně? S nadávkami jsem se setkal asi za ty 4 roky 3x. A já bych to rozdělil to 80 na 20, takže 80% příznivých, 20% negativních. A já dost často jezdím vlakem, tak si s lidmi rád ve vlaku povídám. A oni si povídají rádi se mnou. A je to jako příjemně, je to v pohodě? Nebo? Je to v pohodě, já jsem spokojený člověk. Sedí tady Emanuele Ridi, slavný český kuchař. Umíte vařit? Já jsem říkal, že u toho relaxuju. No, teď jste mě dostal, ale neumím vůbec vařit. A to je škoda. Až se někomu budu chtít pomstit, a opravdu hodně pomstit, tak ho pozvu na jídlo a uvařit. Ne, ale to je škoda. Je tam knihy. To je škoda, já to doporučuji proti stresu, fakt. No, ono by to dopadlo tak, že by to vyvolalo ještě větší stres, a to nejprve u mě, protože by se to nepovedlo. Možná by vzplála kuchyň a pak by to bylo další stres u těch, kteří by to museli jíst. Ale opravdě řečeno, tohle to mě nikdo nenaučí. A stejně tak mě nikdo nenaučí řídit auto, takže to jsou 2 činnosti, které nedoporučuji pro sebe. Nikdy neříkejte nikdy, s tím vařením vám to opravdu doporučuji. Tak možná až budu dospělejší, tak se možná vařit naučím, ale já nevím. Hele, Jirko, co budete dělat, až nebudete tiskovým mluvčím? Pokud náhodou bude pan prezident, a to závisí na lidech, pan prezident zvolen znova, tak už je to poslední funkční období. Co budete dělat? Co byste chtěl dělat? Co bych chtěl dělat? Tak mě vždycky bavilo psát. A teď neříkám pozor, psát do novin, takže bavilo by mě tvořit. Ale na druhou stranu, já bych si určitě chvilku odpočinul. A pak by se vidělo. Já nemám rád takový to, že když končí nějaká práce, že začne člověk být nervózní a začne obcházet známé a začne tu práci ve své podstatě kašlat. Já si myslím, že každý by měl tu práci do poslední hodiny, kdy ji dělá, dělat prostě naplno. Ne, to je jasný, ale když prostě ta práce tiskového mluvčího prezidenta republiky jednou skončí a budete mít úplně volnou mysl a vyberete si, co budete chtít dělat, tak kam vás to potáhne? No, do novinařiny se mi opravdu zpátky nechce, když vidím, co se v té novinařině děje. Ale já už jsem toho v životě vyzkoušel tolik, že na výběr docela budu mít. Já jsem jednou vykládal kamiony, pak jsem taky dělal bezpečnostní službu. Hlídal jsem knížky v jednom nejmenovaném knihkupectví, aby lidi nekradli, kde prodávají hodně levné knihy. Já mám sen takový, jo. Kdybych skončil s tím, co dělám, s těmi médii a reklamou, já bych chtěl mít restauraci.
Já bych chtěl mít dobrou restauraci, kam budu každý večer chodit, budu dohlížet na tu kuchyň, budou tam chodit moji známí lidé, udělám si nový kamarády, budu si s nima povídat. Mně by se to strašně líbilo. To je můj tak sen. Dobře, tak v tom případě je to jednoznačný. Chtěl bych nějaké malé, pěkné knihkupectví. Knihkupectví. Tam bych byl spokojený člověk. Ale to by se dneska neužívalo. Jirko, nenapadlo vás, sledujete ty nejaktivnější hejtry na těch sociálních sítích? Ale ani ne, to já si myslím, že bych jim spíš dělal radost. To ale... Jo, ale nenapadlo vás pro ně udělat mejdan? Sezvat je na jedno místo a udělat pro ně a mejdan? Že bych jim uvařil. Jsou, no, no ne, no tak... Třeba by se to narovnalo, třeba by to mohla být zábava, nenapadlo. Ale tak je pravda, že občas se, ale to je výjimečná věc, když mě třeba takový člověk požádá, tak já se s ním rád sejdu a popovídám si s ním, odchází většinou méně rozezlen, ale že bych je sval všechny dohromady a bylo jich na mě hodně, ale tak já jsem pro každou provokaci, klidně jo. Jiří Ovčáček. Náš čas je u konce. Děkuji svým hostům, děkuji Lucii Hunčárové, Emanueli Rydimu. Děkujeme za pozvání. Děkuji Jiřímu Ovčáčkovi. Děkuji samozřejmě i vám tady v divadle Ponec a děkuji i divákům televize Barrandov a těším se zase příští pondělí na Instinkty.